Já mám radost, že se nás zde sešlo 100. Je to sice méně než třeba 200, ale je to určitě povzbudivé. Povzbudivé pro nás bylo to, i když nás poprvé zmínili v průzkumu společnosti Factum Invenio, že se blížíme v preferencích 2%. My to nepřeceňujeme, my nicméně určitě vydržíme, dokud nebudeme mít 5 a více, abychom mohli ovlivňovat dění v naší zemi ve prospěch svobody. Vidím, že je tady celá řada našich členů a příznivců, tedy těch, kteří jsou aktivní a dokonce každoročním příspěvkem přispívají na naši činnost. Já bych řekl, že pro nás to je prakticky jediný zdroj příjmu, protože my žijeme v systému, kde strany, které zasedají v parlamentu, tvoří jakýsi kartel. Oni si berou peníze z našich kapes, skrze státní rozpočet. Zatímco my si naši politickou činnost samozřejmě musíme hradit ze svého. To je, řekl bych, velmi nedemokratický princip, ale my se s tím musíme nějak srovnat. My nemáme šanci to změnit. To znamená, ta naše cesta do parlamentu nebude úplně rychlá. Nejsme subjekt typu Věci veřejné, ale musíme vydržet a to, že jsme se zde sešli, že je zde, já bych řekl, zde je více lidí, kteří vědí, o co jde v té evropské smlouvě, než kolik jich sedí v jednacím sále Senátu. To je bohužel smutná skutečnost. To není jenom pan Přemysl Sobotka, který zde byl zmiňován, který prakticky jakoby vůbec nevěděl, o co jde, ale doufáme, že se teď nechá přesvědčit panem senátorem Jirsou, který zde mluvil na začátku, a dalšími a nepodpoří dnes tu změnu smlouvy. My věříme, že náš počet členů a příznivců bude růst. Připomínám znovu, že zde jsou případně samolepky na auto nebo nějaké letáčky a opět si vás dovoluji pozvat na 28. října na 15. hodinu na oslavu Dne nezávislosti. A děkuji vám, že jste přišli. Neberme to jako úplný konec akce. Konec akce vyhlásí pan Kubíček, ale buďme připraveni se eventuálně individuálně vydat směrem k Senátu tomu, kdo chce tam jenom tak projít pod okny, anebo kdo eventuálně bude chtít vejít do té budovy a jako občan divák se zúčastnit toho jednání. Takže děkuji, že jste přišli, mějte se hezky a vydržte spolu s námi v tom našem vytrvalém boji za svobodu. Děkuji a nashledanou.